Tomáši, co dodat, vyhráli jste celou sérii, dnešní zápas, tak nejdřív to hodnocení toho dnešního zápasu. No zase bojovné utkání, skvělá kulisa, skvělé výkony, si myslím, obou mužstev. My jsme byli o ten gol šťastnější, nebo posléze o dva. Jsme šťastní, jsme tady králové Hanácka. Jak jste říkal, vyhrál jste vlastně bitvu o vlastně Hanácké pole, nebo jak by se to řeklo. Jo, vyřadili jste Prostějov, teď se chystáte vlastně na Budějovice, máte na to dva dny. Jak vy osobně nebo celý tým se těšíte na tu sérii reprízu toho loňského čtvrtfinále? Máme na to 4 dny, myslím, že začínáme až v neděli, máme 2 dny volno, takže vylečíme nějaké šrámy, dost kluku je nemocnej, hrálo s teplotama, takže to se nám hodí teďka. A na Budějovice se těšíme, máme jim co vracet, takže očekávám zase skvělou sérii, skvělou kulisu a bude to skvělý prostě. Jak jsi říkal, v playoff možný všechno, takže vy určitě do toho nepůjdete nějak skepticky, je to tak, když je to vítěz základní části, soupeř velice silný, ale v playoff je možný zkrátka všechno, určitě budete souhlasit. V playoff je možné všechno a my do té série půjdeme s čistou hlavou, protože my už jsme jakoby ten plán splnili, spravili jsme si reputaci tady tím Prostějovem, ten konec sezóny byl špatný, takže teď jsme to tak nějak napravili a teď můžeme do té série s Budějovicema jít opravdu s čistou hlavou, hrát uvolněně a třeba se podaří je vyřadit. Trošku možná symbolicky, vy jako kapitán mužstva nejvíc zkušeností, tady nebo jeden z nejvíc zkušeností, ten jste tam přidal ten gol na 4-2, takže říkám trošku jako je, že to padlo zrovna na vás. Tak padlo to na mě, jako tam skvěle Sejk s Karlem, Karel Plášek mi viděl a já jsem to měl úplně strašně lehký, jako jo, takže to, já jsem to tam jenom ťukl, to kluci zaslouží pochvalu. Navíc ještě jednou se dovolte, abych se vrátil, tu sérii určitě bude doprovázet opět skvělá divácká kulisa, jak si to pamatujeme, ale se z Loni Budějovice určitě přijde spousta fanoušků, takže myslím, že všichni se mají na co těšit, že tady bude opět pravý předovský Meo peklo. Přesně tak. Řekl jste to úplně nádherně, takže tak to snad bude. Tomáši, moc díky, ať se daří dál. Děkujeme.